Rodiče a děti mladší. Děti mají spoustu energie a tak se v Sokole snažíme, aby ji využili ke sportování. Formou her, zpívání a říkání si osvojují základní dovednosti, jako je válení sudů, prolezání tunelů, cvičení na lavičkách a velmi oblíbená pomůcka je padák. Postupně přikoupíme nové atraktivní cvičení náčiní. Uvidíte ukázku cvičení rodičů a dětí ve věku do 3 let, kteří cvičí ve čtvrtek od 10 do 11 hodin pod vedením cvičitelky Jany Šumajové.